Ahoj, dneska si ukážeme, co se skrývá v balení hry Doblé Harry Potter. Jak už napovídá její samotný název, jedná se o licencovanou verzi klasické karetní postřehové hry Doblé. No a stejně jako klasické Doblé, i Doblé Harry Potter přináší do české jazykové mutace vydavatelství Blackfire. Samotné balení pak obsahuje Česko, Slovensko, rumunská pravidla. Hra je určená pro 2 až 8 hráčů od 6 let, no a jedna herní partie by nám měla zabrat kolem čtvrt hodinky. No a mrkneme se na to, co v balení najdeme. Máme zde již klasickou dobláckou plechovou krabičku, které se na sebe dají navzájem štosovat, takže když budeme mít víc různých verzí, můžeme je skladovat v jednom komínku. Tak, můžeme se mrknout na to, že vlastně víčko je prolisované, to znamená, že jsou vystouplá jak písmena, tak i postavičky, které jsou na víčku. No a pod víkem na nás už čekají 3 verze pravidel. Máme česká, slovenská, no a rumunská. Tak, pravidla jsou krátká, jednoduchá, tady máme dokonce i soupis některých obrázků, které na kartách můžeme nalézt. No a jejich názvy nicméně nejsou tu všechny, protože celkem tu najdeme kolem 50 různých obrázků. No a už tady máme 5 různých verzí hraní. Takže začínáme hrou číslo 1 věž, 2 studna, horký brambor je 3, 4 otrávený dáreček, no a 5 to je novinka, která vlastně v základu nebyla a byla místo ní jiná varianta hry, 3, kde dokonce budeme hledat 3 stejné karty, nebo 3 karty, které mají na sobě stejný symbol. No a to máme celá kulatá deníčková pravidýlka. No a co tu máme dál? Máme tady ještě 3 takové verze, které nám říkají něco o historii Doblé. Takže vlastně kdy a z čeho se Doblé začalo vyvíjet. A že vlastně nějaká první myšlenka a tvorba právě něčeho takového začínal už v roce 1976. No a že samotné Doblé se vyvinulo přes hru, kde jsme hledali dvojici různých brouků. No a pak tady už se dostáváme až ke klasickému dnešnímu Double, které už známe a vyšlo v roce 2009. No a pak tu máme 55 karet, kdy na každé kartě máme 8 různých symbolů. No a vždycky dvojice karet má ono úžasné unikátní spojení, že je tam vždycky jedna a přesně jedna věc shodná. Takže ať vezmeme kterékoliv 2, tak dříve nebo později tam vždycky najdeme, nebo měli bychom najít, protože to tam opravdu je, dvojici shodných obrázků. No ale jak právě napovídá licence a název hry, tentokrát se nám tu ukazují obrázky jednotlivých postav, věcí a tvorů právě ze světa Harryho Pottera.
No a právě podle jednotlivých variant hry budeme buď to se snažit karty nastřádat a mít jich co nejvíc, anebo naopak třeba co nejrychleji se jich zbavit, případně se postarat o to, aby jich nazbíral soupeř co nejvíc. No ale ať už právě se jich snažíme zbavit, anebo je nabíráme, podstatou je, že vždy se snažíme najít právě dvojici shodných symbolů na daných dvou kartách. Které musíme nejenom najít, no ale zároveň je musíme umět pojmenovat. Takže člověk, který se úplně ve světě Harryho Pottera neorientuje, tak tady u této varianty bude mít asi trošičku problém. No a to už je vše, co se nám skrývá v téhle té kulaté plechové krabičce verze hry Double ze světa Harryho Pottera. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!